A pojď, pojď, pojď! Zaber, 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 zaber! A jedeš, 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 hop, hop, hop! Jedeš dobře, pojď! 10! Pojď, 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 pojď! Jedeš, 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 ještě, ještě, ještě! 25, 25, pojď, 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 pojď! A běžíš, běžíš, pojď! Poběž, dělej! Poběž! Poběž, pojď, pojď! Rví, rví, rví! A pojď! A jedeš, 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 jedeš! Kuželi, kuželi, kuželi! Super, opatrně tam! A pojď, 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 pojď! A dáš to, dáš to, dáš to! Pojď, zaber! Zaber! Jedeš, jedeš, pojď! A pojď, běžíš! Pojď, jedeš, jedeš, jedeš! A tahej, tahej, tahej! Pojď, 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 hop, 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 hop! Tahej, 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 pořádně! Super! Pojď! Ještě, ještě, a pojď, a ten střed, pevný, pevný, pojď, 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 a už můžeš, už můžeš. Pojď, vě, jedeš, jedeš, umíš to, pojď. Pojď, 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 pojď. Pojď, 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 3 metry, pojď, pojď, pojď. Házíš, pojď. Dobře jdeš, dobře jdeš. Pojď. A skáčeš. A poběž, poběž, poběž. Opatrně, opatrně. Jedeš, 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 pojď. A hop. Pojď, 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 pojď. Ještě, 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 dolů, dolů, pojď. Pojď, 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 pojď. Dej mu ještě to. Ještě jednou a pojď. A hop. Pojď, pojď. Zavolte se na pěkné umístění. A uvidíme, jak to bude stačit. Hop. Je to tam.